Hlavními partnery soutěže Dívka aerobiku 2012 byly Hotel Sladovna v Černé Hoře, Kulturní středisko města Blanska, diskotéka Dem za Dem, studioedit.cz, fotograf a kameraman Bronislav Šmatera, Stroje Svoboda, Hopa Group SRO, kadeřnictví Pink Lucie Regentová, restaurace Eden, salon Marilyn Andrea Vodilov, restaurace U zámečku, sportovní oblečení New Line, půjčovna společenských šatů salon Ryša, pneuservis Jedovnice, energetické nápoje Bazmanky, pizzerie Pizza z Blansko, společnosti Avon a Matrix. Hlavní mediální partner soutěže byl týdeník 5+2 dny.